94. díl je zde a víte, co nás čeká venku, přátelé. Necháme na krmit tu Pinky, aby nám mňoukala do toho. Pinky, jak jsme na tom spolu, prosím tě? Takže, venku nás čeká Lucy. Nejspíš nás kousne do zadele to, že jsme udělali ten meč Tobimu. Na druhou stranu si říkám, že vlastně... Jo, toto jsou zatím naše jediné questy, my to úplně plníme vždycky, když to dostaneme. Vzpomínáte si na tu dobu, kdy tady jsme měli questy ještě do druhé stránky? co jsem to chtěl říct? Jo, hlavně hledám social a Pinky, jasně, ještě můžeme loyal, ale ještě není zaplněná, pojďme. Takže... Ve škole, ano, to jsem chtěl, ve škole si dělal meč, viděli jsme rozhovor zrovna včera, takže jako jsme za stolik neudělali, pokud si udělal ve škole practice word, my mu udělali practice word, samozřejmě asi byl trošku kvalitnější, ale jako, víš co, ve výsledku, halo? Dělali meč ve škole, kámo! Have you seen Toby today? No. Nope, but I saw him when he asked for a wooden sword the other day. Já nevím, proč to vůbec takhle na sebe nepráskl, co to je? Need him a sword? What were you thinking? Don't you know how dangerous that could be? Practice sword. Jo, já bych mu neudělal... Well, I mean, at the time, it seemed like a good idea. Ježiš, to je dobrý. Ten tón. At the time! Toby didn't come to class this morning. Martha and I looked everywhere for him. Now you're telling me that he's out there running around by himself with a sword? Practice sword. Lucy. Je to, pojďme se uklidnit, jo? To je důležitý rozdíl, je to normální practice word, dostal ho ode mě už několikrát. Ahoj. Omlouvám se. Relax, I'll go find him. Okay. Jo, tak, we tak, can tak. All look for him. Martha and I will go circle around town and you can go look for him towards the waterfall. Dobře. Až potom, co si vezmu zakázku, ne, moc drze. Hele, dneska je pátek, měla by tam být klasicky městská zakázka, dneska nám to vyloženě nevadí. Víš co, ale pojďme sem. Bo Higgins si nebere městskou, pokud se něco nezměnilo, tak Higgins si nebere městskou, což je pro něj veliká škoda. Já budu potřebovat ještě zrecyklovat tu poslední várku. Tohle rozhodnutí mě možná později kousne do zadele, ale mám pocit, že ne, protože víš co, hele, už máme ty dva stromy. Nevím, kolik to bude dávat krystalů, ale mám pocit, že pak, jak už se to trošku rozjede, tak to nebude problém. Akorát prostě... Jo, ten krystalový strom jsem si měl udělat dávno. Je to jediný strom, který mi chybí. Elkane! My vždycky tak úplně připravení na každou zakázku. Vždycky jsme ji prostě dodělali v rekordním časem a najednou tady prostě takovej zásek na základní surovině. Mám pocit, že máme jít semka dolů, že jo? A je tady, ale co tady dělá? Bojuje! Ty jo, ale jako ten by ho fakt mohl uskřípnout. Ježiši Kriste. Úplně bez problémů. Help! Počkej, jste vy? On vypadal mnohem větší, tak jako pětkrát větší než Toby, co to bylo za špunty? Toby! Hádám, že tak to vypadalo v jeho očích, že jo? They bit my butt, sir. They bit my butt. Tak pojď, sedni si na lamu. You shouldn't have come here, Toby. Your mom and Lucy are worried sick about you. What? Am I just not gonna go on adventure now that I've got this sword? Besides, I left a letter on my desk. Nobody got the memo? Now that I guess no. Your so-called adventure being beaten up by the monsters here? I mean, I wasn't planning on losing. To asi většinou nikdo to by. Nikdo z nás a děje se to nám všem, přiznám se ti, děje se to nám úplně všem. Let's just head back. Je takovej otrávený. Jak? Hej, pojď za mnou, pojď. Proč ty? Nikdo nechce nasedat na mou krásnou lavu poslední dny. Ale dobrý, on se teleportuje. Ty jo, tak teď si říkám, proč jako si prohrál? Se měl normálně teleportovat dozad, teleportovat do boku, teleportovat Ježkovi zraky. Kámo, když máš teleport, tak máš všechno. Teda takovýhle ten okamžitý teleport, ne? Pojď, zavedej mě tě zpátky, klusy. Toby, where on earth have you been? Ne, nechal se žrat krabíkama, hrál si trošku na nepoštíkano. I'm sorry, Miss Lucy. You naughty child. We're going to see your mother.
You've worried her half to death. Thanks for your help. But don't ever make children dangerous weapons again. Praktic... Ach jo. To je, kdybych mu dal kla... No, to je jedno. yeah. Sorry, Miss Lucy. Jak úplně, jak kdybychom my byli teď to dítě. Sorry, Miss Lucy. Ale dobrý, relationship jde do plusu úplně se všema, koukám, třema účastníkama. Takže hádám, že nakonec to bylo skutečně dobré mu ten meč udělat, i když vlastně ne, chápeš. Ach jo, přátelé, co teď? Mám pocit, že nic jinýho není. Takže, hele, já bych to udělal takhle. Domluvíme si rande, zkusíme zase popojit s Petrou. Takhle, my už nemáme co popojit, my už jsme na maximum relationship. Darling. Ale dívej, darling. My teacher Merlin has to be in the top 10 anthropology. Kruci, teď mi neříká, že má, ale to je jedno, pojďme na date. Mají workshop, prosím pěkně, a mezi 10. a 12. Stejně je sobota zítra, ne? Nemělo by být nic zajímavého zítra, ne? No a já nevím teda, jakože... Když už máme zaplněnou, jo, tak nevím, jestli vlastně to má cenu, to rande. Pravda. Ona totiž předtím jako říkala, že hej, mám čas, půjdeme si vyjít. A já jsem měl moc práce, tak jsem to ignoroval. Ale jako nešel až za mnou, to bylo jenom jako když já jsem došel do ní, jo. A na prstýnek, abych ji mohl požádat, tak budeme muset čekat zatraceně dlouho. Hele, Penny je tady. The weather is so nice here. Ale neříká nic nového, dobře. Protože vlastně ten Mystery Man, ne, se objevuje na konci každého měsíce, mám pocit. Takže musíme fakt čekat prostě na konec měsíce, než budeme mít prstýnek. Což ale zase jako vzhledem k tomu, že teď musíme čekat 16 dní na výrůst stromu. Tak asi je, hele, docela v pohodě. City potřebuje urgentně jeden steel beam. OK. To by asi neměl být až takový problém, popravdě. Najednou tam plně taková cečková zakázka, ne? Včera samý Eskovi. Jenom se podívám, jak... Ježkovi, zraky. Já už ani nemusím plnit ty denní zakázky. Teoreticky, hodně teoreticky, kdybychom pak chtěli hodně rychle pušnout ten content, tak bychom mohli prostě vstát, spát, vstát, spát, vstát, spát. Higgins nás nemá šanci dohnat, jo? Jakože, fakt ne. Steel Beam, já jsem se díval nejdřív do té dvojky, tam je Composite Steel Beam, ale to jsem si říkal, že asi nebude on. Ne, je to tady, je to předchozí verze, slabší. Akorát potřebujeme Steel Framey, kruci, ty se dělali kde? Worktable, tak to je v pohodě. Steel Beam se dělá, za 3/4 hodinky ho máme, ale asi nebudeme čekat, protože... Víš co, proč čekat, když nás tady dneska nic nečeká? Jako jasně, mohli bychom udělat nějaké dárky a tak, ale já to vidím tak, že půjdeme prostě do toho dungeonu. Já vím, že jsem říkal, že si to necháme jako bokem, nicméně já tím asi nebudu vyloženě nějak extra zdržovat. Prostě půjdeme maximálně po bosích, podíváme se spolu na bosáčky a zkusíme zjistit opravdu, co vypadává v těch pozdějších patrech a budu doufat, hele. Ale mohl jsem se podívat minimálně na ostrov, uznávám. Ale teď už se fakt asi nebudu vracet, ne? 77. patro, uvidíme se v 80. 80. je tady, lagídlo jsem si vzal. Pojďme se podívat, jestli se to vůbec vyplatí. Zase prostě fakt nepřežívají tu ranu, nevím, nechápu to. Je to hrozně divný. Tady je stainless aluminium wire, jako... Popravdě asi ani ten double lag nemá úplně cenu, nejsou to jako tak důležité materiály. Možná pro někoho, kdo prostě se tolik nepřipravoval, kdo tolik negrindil, v podstatě, my grindíme hodně, že jo? Takže jako pro nás to skoro nemá význam, kdežto pro někoho, kdo by třeba fakt šel víc po příběhu a nechtěl úplně vždycky zadávat tu výrobu a podobně, tak možná pro ně by byl tady ten fight lepší. Jsme v 85. Zase tady máme stejného posáčka. Nevím, proč jsem neskočil a neudělal finální, který by ho zabil. Ale zatím v 80. patře nerozeznám rozdíl, co se týče lootu, bohužel. Je to stále teda těch pár kousků, které dostáváme. Jako hodně tady vypadává safír, což mi říká, že je možná právě skrz ten titán. Vzhledem k tomu, že krystaly, víš co, se dají docela snadno získat asi pomocí těch stromů. Já jsem se nevyléčil. Třetí a poslední boss dneška. Si dám třeba jenom 2 hápka, to by mělo stačit. Jeden skok. A je po všem. Large drill. Diamanty, jakože jo, víš co, hezký. Změna!
Let's go, 91. patro a je tady krabík. What? Tak to jsem nečekal. Vyléčíme se, dáme si lak. Pro jistotu si můžeme jenom dva buffy? Okej, tak to jsem se možná měl vyléčit a dát si třeba nějaký damage. Uvidíme, jestli to bude potřeba, ale ne, dobře, tak asi ne, dobře. Nicméně, dívej, Bloodstone, nice, krása, hej, z něho vypadává Bloodstone, tak kde jsem vás našel? On má někde, ne, svoji podobiznu někde venku, bo jako ty Bloodstony jsou docela pain získávat. A dobře, tak aspoň jsme měli změnu, uvidíme, co bude dál. Tady klasická odměna Safír 90. patro, hej. Teď už půjdeme prostě po bosích, ne. počkej, chci svůj lak teda, proč ne? Já tak to je dobré, ale to se mi líbí. Tyjo, jak dlouho je to, co jsme spolu fightili? O, ty jsi přežil silnou ránu. Topas, to je hezký. Škoda, že nikdo z těchto bosáků, pokud si dobře vzpomínám, právě jako ne to, nepadá ty safíry, které chceme? Safíry? Ne, krystaly. A poslední patro, hej, no tak, ale to už je lepší, přátelé, ne poslední patro, jako dneška, jo, slyšeli jsme ten zvuk a prostě to, že jdeme po bosácích, jo, to je hodně zajímavý. To jsem zvědavý, kam nás to dovede zítra, bo to asi budem pokračovat, ne? Tady je nějaký sírupán. Počkej, ale on má damage, tomu jsem se mohl vyhnout, dobře. Tomu jsem se klidně mohl vyhnout, jako nemusel jsem, jo, je to poslední patro, jdeme pryč, ale neměl bych to asi dělat tak lenivě. Gosh, Stony, bohužel, jak říkám, nic special, jo. Ale zrazu jsem zvědavý, co nás čeká ve stovce teda. Já nevím, let's go, já myslím, že to ještě dneska nejspíš zjistíme. Venku nás nic nečeká, je zatraceně ošklivý počasí, jsme si mohli vybrat lepší den teda pro rande s Petrou. A proč jsem šel sem, neví někdo? Jo, jasně, protože jsme udělali ten Steel Bean a pokecáme i tady s nějakým Akem, že jo, dáme dárky. To, co jsem však nečekal, že dneska bude najednou zajímavější den, hele. Máme tu nějaké, co tady je? Porsche Bridge Stop? Co to tam svítí? Zajímavé. Každopádně máme odevzdat zakázku, což je v pohodě, že jo? A ještě nás tady čeká něco, nějaký questík nebo něco. Už nám to krásně hlásí 2 hours until day. A my tady půjdeme za Lucy místo toho. What's your plan? May is about to publish an article that'll blow this whole thing wide open. The bigwigs at Vega 5 University want us to quietly disappear, but we will not go gently into that good night. I'm about to telegraph all my friends and former classmates. We're making a huge petition to spread the news. Can you get signatures from people here in Porsche? Me? Okay, for yes, you're helping, aren't you? Oh, of course. Ale úplně natěšená, jak mluví rychle. Oh, of course. Jakože nedostal úplně na výběr, no. Postavilo ho na takové situace, jakože prostě, jasně. I kdybych nechtěl. Dobrý, takže máme dostat nějaké podpisy. Potřebujeme udělat určitě, inspekci. Inspekci, ale vidím Papa Béra, pojďme. Hey, how are you? I heard that you're from Barner Rock. I am as well. Wow, where compare? Nevím. yeah. I can't believe how beautiful it is here. The right temperature as well. It was always so hot back home. You've been here for a while, right? Which place do you like better? Mám radši Porsche. Já tady je sice pěkný, ale víš co, já řeknu, sice nemůžu úplně komparovat, jo? Nikdy jsme neměli příběh z domova, ale chápeš. Yeah, I can see that. Everyone here is so relaxed, unlike back home. It's a place of plenty. Look at all that green. So, what brings you to Porsche? Oh, right! I'm actually on my way to Walnut Grove to become a musician. I heard that town is the center of culture in the Free Cities. I'm already working on my first song. It's still a little rough. Want to hear it? Takže v podstatě cestuješ, učíš se písničky, sure. Jo? Okay, píšeš. Here it goes. Don't laugh, okay? I can try. Já jsem čekal slova. Ona nám ukazuje melodii. To mohla to ne zahrát na tu kytaru. Well, what do you think? It's great! Really? Now I'm confident.
Thanks for the encouragement. I'll go finish it now. See ya. Rozhodně, rozhodně. Je, jako ne, není to špatný, rozhodně ne, já, co já vím, já nejsem musician. Ahoj Antone, tady máš, děkuji ti mnohokrát a ještě uděláme tady klasickou inspekci. Uf, krása, stíháme úplně na knop, co se týče rozdávání podpisů, to bude asi muset počkat, protože máme půl hoďky krásně do rande, což znamená, že Petra už tam čeká. Navíc některé znaky se mi pohybují a už je dobrý. Church war, já jsem tě přerušil, já se omlouvám. Ahoj Petro. Around City, chtěla bys být víc ve městě, ale já mám pocit, že teď bychom se stejně ani balónem neproletěli. Takže můžeme pokecat. Já jsem stejně zvědavý, ukáž. Já tady mám pro tebe dneska, víš co, casual. Tohle už jsme všechno prošli, takže já to velice jenom v rychlosti proklepu. A my tady máme gift a ten gift většinou takhle, jakože víš co, my tu máme toho panáka, toho robota. A já si nejsem jistý, jestli je to dobrý nápad, jako jestli to fakt udělá takovou radost, že by to ve výsledku neudělalo víc, i když vlastně nám je to jedno. Já jsem zapomněl, nám je to jedno, když ona je zaplněná. Rest on my lap, pojď. Aaaa. Well, I'll tell you what not to give me. Gracie. Já to jsem nechtěl ani, víš co? To máme už hotové. Aaaa. I do travel a lot. Takže aha, to jsme mohli udělat v rámci toho casual talku možná. Cash, hold hands. I've always read stories describing. Ty jo, ale počkej, my jsme to dali úplně brutálně vysoko jenom na lavičce. Jde vidět, že už se máme rádi, že už dochází k nějakému tmení, že je to tam také rychlejší. Teda nerychlejší, ale chápe, že už máme víc co dělat na, no prostě na jedné lavičce. No co neděláš, ticho. počkej, já tady mám quest někde velice blízko. Kdo to je zase? Ty zas někdo, jaj, to je ten starosta nahoře, kámo. Ten mě zastřelí, teda ne zastřelí, já zastřelím jeho. Co se tady furt schováváš, když s tebou potřebuju mluvit? Oh, great! So she did find a solution. I guess the smarty pants deans of Vega 5 University forgot to add Lucy into their equation. Of course I'll sign. Let's go! A my si s Petrou ještě půjdeme zaskákat, ne? Já zase zapomněl, jak se to dělá, to bude špatný. Wanna play here? Pojďme. Teď si to pokazím úplně na krásno. Jo, mezerník držet, pustit ve správnou chvíli, že jo. Dobrý, tak možná si to nepokazíme, přátelé, pro jednou na té opačce. Většinou si to pokazím. Jo, úplně na max. Relationship plus 29 za dokonalý rande. Měli bychom to zopakovat a bohužel se tam neděje nic nového. Trošku jsem doufal, víš jak, ale to je v pohodě. Odchází. Doufám, že si to brzo zopakujeme, jako konec konců také, Petro. Ale bylo to i mnohem jednodušší, jak to, víš co, jsme mohli prostě jenom sednout na lavičku a mít kvalitně strávený čas. Ne, tak kdy je, já myslel, že on je tam jenom na konci měsíce, teď není konec měsíce, ne? Tak jsem se spletl, on je evidentně někdy, Děkuji ti za podpis. Každopádně, než mi zmizíš, Mysterio. So, the mayor's decided to let another AI stay in town, huh? Porsche sure is becoming an interesting place. Ne, zůstaneš? Potřeboval bych tě tady. Tak ukáž, prosím tě. Wedding ring si vezmu, děkuji pěkně. A to je asi všechno, co od tebe potřebuju. Děkuji ti mnohokrát. Hele, tak máme možnost... Ukáž, a co je teda za datum? Máme možnost Petru požádat. No počkej, on je fakt konec měsíce. To uteklo jak voda tentokrát, cože? On je fakt konec měsíce, já jsem... Totálně myslel, že ne, jakože chápeš, že prostě se musel objevit nějaký jiný víkend, že není možné, aby byl konec měsíce, no tak jako je to možné, evidentně. Lucy told me already. Give me a pen. Super, to byl jednoduchý podpis. A tady koukám, budeme mít rovnou dva, jo? What? Those clowns are trying to bring down the arts? I'll sign twice. Dobrý, gazdě, šíleně pro arts, ale tak to je jasný. Here you are. Looking down on anyone passionate about their major is so pretentious. How low can you get? No, teď jsme zpátky u učitelky. Perfect. Every signature helps. All we can do now is wait.
Dobré, budu ti přát hodně štěstí. Dali jsme jí dopis, zase máme nějakou repku i do města. Samozřejmě s ní jsme si velice výrazně zlepšili relationship. A to, co nás teď čeká, pokud se nepletu, je teda zaprvé čekat, jak ona říkala, čekat a doufat, co se její situace týče. A za druhé, ano, všechno máme dořešené. No nám toho tady teď svítilo fakt hodně skrz ty podpisy. A tak se můžeme podívat do ruin. Co víc, přátelé, jdem tam, mě to zajímá, jdem tam. Ne, dobře, ještě si udělám aspoň malej ran na krystaly. Nečekal jsem, že až tak malej, přátelé, to vypadá, že se snad nevygeneroval jediný krystal. A to jsme tady včera nebyli. 94. patro. Ho. Ahoj, krásko, 95. 96. 97. A jo. Jak byl otočený, tak jsem fakt nepoznal. Hej, my tady dostáváme za ně ale brutální množství expů. Nice. 98. To je ale velký pohrabáč. 99. má našeho krabího kamaráda. Jo, to tam bylo jenom lagle. Já už si říkal, jestli prostě, víš co, přitvrdí, že tam budou nějaké další bonusy nebo takhle. Ne, to bylo jen bagle z toho předchozího fightu. Takže evidentně procházíme stejným, jakoby, opravdu stejnou místností v podstatě. Jste patro. Who are you? Wow! Forgotten Knight? On má stejný equipment! Wow! Oh, a on může skočit rovnou! Hezký! Jako někdy dělá ty movey, ale normálně skočil i sám rovnou. Ty, kráso. Zajímavý. Je dole, já jsem se ani nedíval, co nám dal, ale hádám, že nic extra. A dostali jsme nějaký nový předmět. Machuhichachy? Počkej, co to sakra bylo? Makuhidl, netuším. Útok 240, melee critical damage plus 50%. Když se podíváme, tak Obsidian Edge je lepší, ale zajímavý. A to měl jako, to měl tuto zbraň. Dobře, půjdeme ještě níž. Jste první patro a... Ne, vosí patra skončili, ne, já chci ještě, počkej, cože? Zajímavý, pojďme se teda podívat minimálně. Ale vypadá to, že to bylo 10 bosích pater. A teď tady máme normálně potvory zase. Takže je to fakt endless dungeon. Ale brutálně posílený monstra, jak Ačko. To mi vzalo všechny moje hápka, jsem se vyléčil a jsou Titanium Bar. Titanium Bar, kámo, my nebudeme muset čekat možná na stromy. Záleží, jak často to bude vypadávat, protože víš co, to je jeden krystal. Potřebujeme jich 6, abychom udělali jeden plát, takže jako to není nic výrazného. Ale vypadl, hele, na to, že to bylo Ačko, vypadl nám, uvidíme, jestli to bude pokračovat. Já se zase healnu. Bych chtěl zkusit to Esko, ale dávají tam trošku příliš mnoho příšer na to, abych to stihl do minuty. V té 80 to bylo natažený na minutu 20 nebo minutu 10 minimálně. Tam jsem párkrát vlastně nestihl skrz dlouhé layouty dojít. A i tak se to počítalo jako Esko. Tady teda jsou to krátké layouty, tak to nemají asi natažené, ale zase nám tady dávají fakt jako hromadu příšer. Ale my můžeme udělat jednu věc a to je prostě, že si zjednodušíme ty SK anebo zvýšíme útok a defense. Ale zkusíme se navýšit, ale to je za 3 coiny, to bychom asi rychle došli o coiny. Zkusíme si dát i buff tady. Půjdeme tam už zranění, což znamená, že budeme mít i tak navýšený útok a defense, víš co, třeba to pomůže. Jo, ten útok je značně větší, hele. A zrovna někde, kde jsem to nemusel dělat, protože najednou tady bylo prostě jenom 5 monster, ale jak to má člověk vědět? Dobrý, nevadí, je to Esko, neříkej, že já mám skorovat váčku. Neříkej, že moje chyba celou dobu byla, že jsem měl skorovat váčku, jako. Tady ty bordy jsme dostávali předtím, víš co, za Esko, najednou dostanu jedno Ačko. A dostanu, no, rovnou ten, tu věc, co potřebuju, kruci, ten bar titanium. Jsme narazili na nějakého kapitánského kraba, který nám dal Captain Hat. Vzhledem k tomu, že nepotřebujeme krikito, tak si to vezmu, ale mnohem víc hápek.
Dobré, jdeme, ukáž, stíháme ještě. V tom případě to zkusím dokončit v Ačku, protože to je hodně divný. Vypadám najednou úplně jinak. Počkej, tam je krystal? Ale ten asi nebude vzít, co? Navíc máme teda plný inventář. Ne, nejde brát, nevadí. Škoda, kdybychom si mohli vzít ty krystaly, to by bylo úplně skvělý, ale musím teda počkat ještě pár vteřin. Tak předtím jsem se snažil úplně brutálně skórovat, ne? A teď musím ještě čekat. Dobrý, v pohodě. Máme minutu, jedna, dvě, to je v pohodě, ne? To už by mělo být Ačko. Ano, je to Ačko, kopneme do bedny. A je tam silicon chipset, takže opravdu Ačko a Sko jsou rozdílné itemy. Teď je otázka teda, jestli mám fakt skórovat v Ačku, že je tam šance na titanium bar, to by mě docela zajímalo, protože to by nám fakt jako usnadnilo spoustu čekání, kdyby bylo, ale nevypadalo to, že by to jako chtělo nějak extra vypadávat. No, uvidíme, co nás očekává, nebo spíš bude očekávat v dalších ruinách. Každopádně tohle byl velice pěkný pokrok. My rovnou padáme? Jo, rovnou padáme. Krása. A fakt bych potřeboval teda nějak vyzjistit, jak to udělat, aby vypadávaly ty titanium bary. Jestli prostě čím dál půjdeme, tím větší šance, anebo jestli fakt skórovat v Ačku a budeme mít šanci na to, že vypadne bar. Každopádně to asi budeme zjišťovat někdy velice brzy. Pojďme se jenom podívat ven, jestli nás čeká příště něco zajímavého. Help with homework. Hele, je tady jeden quest, hádám, že to nebude nic extra důležitého, takže ano. Nejspíš se podíváme na pokračování a budu doufat, že nalezneme cestu a že tam nalezneme další zajímavé věci jako dneska. Přátelé, já vám proto děkuji mnohokrát za pozornost, přeji vám krásný den a doufám, že se co nevidět uvidíme zase u dalšího videa. Čau.